K dubnu roku 2026 žilo historicky na Zemi 100 až 110 miliard lidí. A z tohoto obrovského vzorku lidí se jich 645 do dubna tohoto roku podívalo do kosmu při orbitálním kosmickém letu. A jedním z dalších, komu se to podaří, je člověk, který je v téhle chvíli na telefonu a kterému volám do Německa na výcvik. Je to, prosím, pěkně pan Aleš Svoboda. Aleši, dobrý den. Dobrý den. Vy jste český vojenský pilot, důstojník armády České republiky, odborník v oblasti letectví a kosmických technologií. Působíte jako pilot nadzvukových letounů JAS-39 Gripen na základně v Čáslavi. A v roce 2022 jste byl vybrán Evropskou kosmickou agenturou do záložního týmu astronautů, čímž jste se stal prvním českým astronautem vybraným po vzniku samostatné České republiky. Jak se to poslouchá, když slyšíte o sobě, že jste po Vladimíru Remkovi z roku 78 dalším kosmonautem, který poletí? No tak jak se to poslouchá, já myslím, že zatím vším je taky spousta práce celé řady dalších lidí, nejenom mé, takže to vlastně, kam jsme to dotáhli do posud, tak to není samozřejmě zásluha jenom moje, ale vlastně díky armádě a díky vlastně všem těm příležitostem, který jsem dosud mohl zažít, tak vlastně můžu být teďka tady na výcviku a můžu se připravovat na ten kosmický let. Vy jste v téhle chvíli, ruším vás, v Německu, kde podstupujete třetí a závěrečný blok přípravy v rozsahu 187 výcvikových hodin. Nastoupil jste 16. března. Kdyby jsme vaši přípravu na let do kosmu měli předělat do sportovní terminologie, tak běh na 400 metrů, to je váš výcvik. Jste už v cílové rovince? V cílové rovince určitě ne, protože vlastně obecně je ten výcvik rozdělený na dvě takové hlavní části. Jedna je ten základní výcvik a druhá část je příprava na ten samotný let. A teď vlastně jsme v závěrečné části té základní přípravy, toho základního výcviku. To znamená, že jsme někde, dejme tomu, v závěrečné rovince prvních 200 metrů z těch 400. Aha, dobře, já už jsem si říkal, že třeba bíháte skoro do cíle, tak k tomu tedy ještě máme daleko. Vy jste uspěl mezi 22,5 tisíci posluchači, z nichž uchazeči, z nichž mimo to bylo asi tak zhruba 200 Čechů. Když jste šel tady do tohoto konkurzu, do toho výběru, tušil jste vůbec, co vás čeká? No jenom zběžně, protože ty informace byly hodně takový kusí. A my jsme k tomu pak dostali nějaký takový balíček základních informací a že člověk aspoň trochu jako věděl. Samozřejmě člověk, který se o to trošku zajímá, tak si nastudoval, jak probíhaly ty předchozí výběry, ať už tady v Evropě nebo v Americe, takže samozřejmě spíš z těch historických zkušeností si člověk dokázal odvodit, co se asi bude dít. Když se podíváte zpětně, co vás do této chvíle nejvíc připravilo, ať už co se týče teorií, praxi, fyzické přípravy? Já jsem se díval na vaše stránky, tak i na stránky, které jsou mimochodem velmi dobře udělané, Česká cesta do vesmíru, kde byly záběry z vašich různých výcviků, kdy jste na ledě, v ledové vodě, jste tam i na horách, zkoušíte nebo létáte letadlem, kde zkoušíte stav bez tíže. Která z těch věcí zpětně vás tak jako nejvíc překvapila? Tak překvapilo asi nic, tak ono samozřejmě se fotí ty věci, které jsou zajímavé vizuálně, ale ono to je takový mix, spousta toho je teorie, jo. Znamená, není to, že bychom trávili každý den někde v nějakým zero G letadle nebo někde na horách nebo na sněhu, ono to je opravdu, skoro bych řekl, že 80% je teorie, různý přednášky napříč všema oborama a zbytek je praxe, takže ono to je teďka vlastně s tím smyslem toho základního výcviku je těm lidem poskytnout takový v uvozovkách základní vzdělání, na kterým pak budou stavět v té přípravě na ten samotný let, aby vlastně ty lidi, kteří naskočí do té přípravy už na tu konkrétní misi, aby byli srovnaní na nějakou podobnou laťku, protože vlastně jsou tady lidi, kteří jsou piloti, jsou tady lidi, lékaři, inženýři, výzkumníci, to znamená, každý si s sebou přináší trošku jiný penzum zkušeností, každý odborník na něco jiného a je dobrý ty lidi nějakým způsobem sladit, poskytnout jim nějaký základní background tady v těch disciplinách, které se pojí s tím kosmickým letem, aby pak v podstatě jsou přiřazení už do nějaké vyčlenění, do nějaké konkrétní posádky a připravují se na konkrétní misi,
tak aby ta jejich příprava probíhala bez problémů. Pokud vše dopadne tak, jak má, tak byste na podzim příštího roku měl vyletět do vesmíru. Měla by to být 4členná posádka. V té posádce budete, předpokládám, tedy vy, potom asi někdo z Američanů, který bude pilotovat to letadlo, a už víte i o zbytku? Tak zatím vlastně ta posádka se teprve skládá, ten proces je takový, že vlastně se ten partner, ta společnost, která to zabezpečuje pro NASA, pro Evropskou kosmickou agenturu, tak v podstatě vyjednává se svými potenciálními, řekněme, zákazníky nebo ze státy, které mají zájem, které usilují o svoji národní misi, tak těch států je samozřejmě hodně. My jsme tady v tom vyjednávání nejdál, takže jakmile ta posádka bude sestavená, tak teprve poté bude předložena vlastně do Spojených států, do NASA a do mnohonárodního panelu, který vlastně zodpovídá za provoz Mezinárodní kosmické stanice. Ten panel tu posádku musí nejprve schválit, pak bude oficiálně oznámená ta posádka, pak právě se zahájí ta příprava už té vyčleněné posádky pro tu danou misi. Jinak teda my dlouhodobě jako Česká republika usilujeme o to, aby ta naše mise proběhla v druhé polovině příštího roku, takže zatím je všechno na dobré cestě k tomu, aby se nám to podařilo. Kdo budou ti ostatní, tak členové té 4členné posádky, tak to ještě v téhle chvíli není úplně jasné, ale já věřím, že v následujících týdnech, měsících už v tom bude trošku jasněji. Sledovali jste v rámci přípravy vy a lidi, co jsou kolem vás, let Artemisu kolem měsíce? Co jste na to říkali? Tak my jsme to samozřejmě sledovali, asi ne každý na to koukal v přímém přenosu, protože díky tomu časovému posunu ten návrat třeba byl někdy ve 2 hodiny ráno, tuším, takže já zrovna jsem na to kouknul až někdy druhý den. Tak samozřejmě jako je to obrovský úspěch už jenom to, že se po zhruba 60 letech to podařilo opět v podstatě mezinárodním úsilím vrátit zpět k měsíci. Je to důležitý krok v celém tom programu Artemis, protože ten vlastně let Artemis 2 to byl zkušební let. Jehož cílem bylo otestovat ten modul Orion a celý ten systém SLS, což je vlastně ta nosná raketa, která ten Orion vynáší na oběžnou dráhu okolo Země, otestovat s lidskou posádkou, protože ten předchozí let ten byl bez lidské posádky, tak jak to zpravidla bývá, takže následující krok bude v podstatě spojení tady toho návratového modulu Orion s lunárním přistávacím modulem na oběžné dráze okolo Země, což opět zase bude zkušební let a pak až mise Artemis 4 by měla směřovat na měsíční povrch. Vím, že je to ještě hodně daleko, podzim příštího roku, ale budete si třeba brát do kosmu sebou nějaký talisman? Vím, že tam byl vynesen krteček český, budete si brát něco vy? Už jste nad tím přemýšlel? Tak my tam hlavně budeme brát 13 českých špičkových vědeckých a technologických projektů, které budou tvořit tu hlavní náplň mise. To znamená, jsou to projekty zaměřené mimo jiné například na výzkum v oblasti imunologie, léčby nádorových onemocnění nebo na pokročilé materiály, nanoroboty nebo výzkum v oblasti biologie, radiační fyziky. Máme tam i jeden projekt, který je čistě zaměřený na podporu vzdělávání, na podporu tzv. STEM oborů, to znamená vědeckých, technických, inženýrských oborů, kam budou přímo zapojení žáci, studenti základních a středních škol a učitelé. Takže to je ta hlavní náplň, co se týče nějakých, řekněme, symbolických věcí, tak to se opět teď řeší. Nicméně tam ta snaha je, aby všechno, co se bude brát, tak mělo nějaký širší přesah, nějakou návaznost na věci, které jsou ryze české, k čemu mají lidi nějaký vztah, aby například chceme sebou brát hokejový puk a chceme s tím spojit i nějakou spolupráci a projekty na podporu mládeže a sportu. Takže to jsou zhruba ty směry, kterými se chceme ubírat. Vy jste vojenský pilot, když jste na misi někde s letadlem, nejste doma. Teď taky zas tak moc nejste doma. Co rodina? No tak samozřejmě je to náročný, protože jako když jsem na výcviku, tak samozřejmě nemůžu být doma, takže
takže bez podpory rodiny by to nešlo. Je to samozřejmě jako obrovská daň za ten výcvik a za celou tu budoucí misi. Když budete 2 týdny v kosmu, pokud se nepletu, to bude krátkodobá mise, ty se liší, delší jsou půlroční, pak jsou 2týdenní, pravděpodobně budete na tu 2týdenní, 2 týdny i budete jíst kosmickou stravu. Co si dáte prvního, až se vrátíte domů na pevnou zem a domů? Tak to fakt nevím. Já myslím, že ty 2 týdny nejsou nějak dramatická doba na to, abych to zvládnul s nějakým, řekněme, jídlem, které neúplně standardní. Nicméně se týče délky té mise, tak výhodou právě těch krátkodobých 2týdenních misí je obrovská efektivita, protože tam vlastně ten astronaut se plně věnuje těm národním projektům a je možné ho využít daleko víc, daleko efektivněji, když to při těch dlouhodobých misích tam ten astronaut má na starosti údržbu té orbitální stanice, má tam na starosti výstupy do otevřeného prostoru, dokování různých cargo prostředků kosmických a celou řadu dalších věcí. Takže jenom pro představu, vlastně my během té 2týdenní mise uděláme stejné množství práce, jako se standardně u těch dlouhodobých udělá, dejme tomu, během nějakých 2 až 3 měsíců. Takže i co se týče vlastně efektivity a nákladovosti, tak jdeme tou vysoce efektivní cestou. Když se podíváte zpátky, už to jsou 4 roky, kdy jedete na neuvěřitelném tobogánu, doslova a do písmene. Nezalitoval jste někdy? No, tak to se teprve uvidí, až jak to všechno dopadne, ale pro mě je vždycky důležitý ten výsledek. Chápu, že pro spoustu lidí je důležitá i ta cesta, na tohle úplně moc nevěřím, ale to se uvidí. Já myslím, že je to obrovská příležitost pro Českou republiku, pro průmysl, který je vlastně zapojený, české firmy jsou zapojeny do těch 13 experimentů, pro špičková vědecká výzkumná pracoviště, kde opravdu máme tam zapojený ten top, co tady v Česku máme, i samozřejmě ta podpora vzdělávání a vůbec, řekněme, taková ta inspirace, motivace pro tu mladou generaci, protože to, co my vnímáme, tak tam ta mladá generace potřebuje vidět, že se tedy dělají v Česku velké ambiciozní projekty, že tady je nějaká vize a ty lidi potřebují před sebou nějakou výzvu, takže to my vidíme, že funguje všude jinde, takže já věřím tomu, že to bude fungovat i u nás. Člověk si možná řekne, posluchač Rádia Krokodýl, a kde se dá sehnat takový kontakt na kosmického adepta Aleše Svobodu? Je to velmi jednoduché, svět je malý. Aleš Svoboda má sestru, jmenuje se Markéta Svobodová a šéfuje u nás klubu Rádia Krokodýl a v Krokodýlu je v podstatě od prvotních dnů, takže tudy vedla ta cesta. Aleši, já vám držím palce, ať se daří a ať se vám splní váš sen. Děkuju a mějte se moc hezky, díky za pozvání do rozhovoru.